Takže předudržbový video. Tentokrát mi to samo akvárium poněkud zkomplikovalo, ale to se u mě děje s železnou pravidelností. Tady v té části jsem před týdnem ve velkým vytrhávala nebo protrhávala Sagittarie subulata a jako obvykle, oni si to řekli pochopitelně mezi sebou a tady se objevilo květenství, že? Tady máme šipku květenství, jak já tomu říkám. A protože oni si to samozřejmě vyžvanili mezi sebou, že jsem tady řádila jak tornádo, tak ačkoliv dneska jsem nechtěla vytrhávat to, obvykle nechávám dvoutýdenní rozestupy, tak oni si pospíšili a květenství se objevilo. Takže uvidíme, jak to bude dál. Takže dneska samozřejmě tady proberu Limnobium. Sagittarie subulata teda nechám na pokoji tentokrát, protože by bylo opravdu brzo. Tady, co se týká Myriophylla tuberculatum, tak ten ještě není tak nějak rozbujelý, takže ten nechám taky na pokoji, takže tentokrát to tady bude velmi rychle a velmi krátké. Za případné odlesky se omlouvám. Co se týká velkého akvária, tak tady poněkud váhám. Taky má předudržbu samozřejmě dneska. Budu muset trošku tancovat nad kytkama, že jo? Trochu váhám, protože mi přijde, že samička mečovky, teď ji samozřejmě nedostanu do záběru, to je jako obvykle, ale přijde mi, že jedna ze samiček by mohla do týdne porodit, řekněme. A když já to tady všechno proberu, tak si nejsem jistá. Ano, mám rozostřený foťák, dobrý. Tak si nejsem jistá, kolik omladiny by bylo schopno přežít. Protože přeci jenom tady mám druhy, které by si na novorozencích rády smlsly. Takže si nejsem jistá, jestli vůbec mám protrhávat. Jo. Takže uvidíme, já si myslím, že ani toho Ceratophyllum demersum tady není prozatím tak hodně, abych musela zasahovat. Maximálně, co udělám, samozřejmě projdu přední sklo, očistím odřas, protože ačkoliv zatím není nic vidět, tak samozřejmě ten nálet už tam je. Proberu špatný listy a tady je vidět, že je šlahoun, takže ten dám pryč, protože já je nenechávám, řekněme, vyvádět mladý, aby tak říct, prozatím. Se mi to prostě nehodí a já si myslím, že to by mohlo být tak všechno taky pro tohle akvárium. Filtr pořád ještě je v chodu. Proč se poslední dobou vyhýbám čištění filtru? Zkusím vám to ukázat, jestli to půjde. Tady, jak je ten pancéřníček, lajzník, tak on se pase právě na řase, která se uchytila na tom filtru. Na tom filtru se mi uchytila zelená řasa a ti pancéřníčci ji spásají. Takže bych samozřejmě oba druhy, jak zelení, tak skvrnití, takže bych byla v podstatě sama proti sobě, abych ten filtr teďka vyndávala a nějak ho čistila velice. Takže uvidíme, co tady budu dělat, ale taky žádný obří zásahy to nebudou. Stejně tak tyhle ty dvě malé akvária, bažina ta vůbec. Tam běhají bublinky, tam je protrháno, takže tam maximálně doleju vodu. A tady se akvárium krásně pročišťuje. Ještě to není úplně ideální, ale řekněme, ten zákal už je v podstatě pryč. Takže tady to je taky v pohodě. Bublinky, jak tady běhají tady ty kamínky, no co taky chci za 8 a 12 korun, že jo? Prostě nejsou to bublinky z celého povrchu, to tedy rozhodně ne. Paradoxně ten levnější váleček, který je v bažině, dává víc bublinek, než ta
za 12 korun kulička, která bublá vlastně jenom, dá se říct, z toho okraje. Takže tady taky nic moc dělat nebudu, tady akorát odstraním, řekněme, ty okousané listy kapradiny, teďka si nemůžu vzpomenout, jak to je ten druh, který mu se u mě zásadně nedaří. Teďka to prostě mi, teďka mi to vypadlo z hlavy. Takže, pustím se teda do rychlé údržby, tentokrát to bude skutečně rychlý a krátký, takže potom dám vědět.